lidi, ještě jenom se koukneme na porty videa. Tohle je vážně děsí. Nějaký fotky asi nebo něco, já nevím ještě. Takže jdeme na to. Jestli dostanu copywriting strike, smažu to video. Takže jdeme na to. Sakra. Ano, vím o tom. Nevydal jsem asi 5 dní video. Jsem prostě línej. Já pomalu měsíc, ale to je jedno. Jsem furt línej a těch 5 dní mi jenom trvá vít tady ty debilní schody, jo, který sem vedou. Reálně mi to netrvá 5 dní, ale věřím tomu, že tomu neuvěřil nikdo. Maximálně někdo, kdo sleduje dobrovolně Fiziho. Já jsem tomu uvěřil, to no. Ne, já si srandu neuvěřil. Wow. Velmi rád, že jsem takové video natočil, proto tady mám jsem byl velice rád, že jste to video ocenili a dali jste tam krásný počet lajků. Budu velice rád, když krásný počet lajků dáte i zde. A když tady bude do 24 hodin 7000 lajků, tak mi to udělá velkou radost. Nicméně budu velice rád za odběr a zvoneček, pokud nemáš like, pokud si ho ještě nedal a bude se ti tady to video líbit, znáš to. A když se podíváš do popisu videa, kde máš odkaz na tady ten skvělej merch, tak mám za sebou ten Fakt skvělej merch, no. gratuluji, že jste to Ale to se nedělal sám, to fakt skvělej. tohleto je jedno z mých posledních videí s ozvěnou. Co jste si mysleli? Končit? Zase tady jsou nějaký určitě, jo. Přišla mi akustická pěna, takže si o tom možná napíšeme video, jak to tady vylepuju. Vidíte, jak to vypadá i z té druhé strany to studio, protože ne každý viděl, jak to vypadá a můžete to brát jako takový první díl studio tour, něco takového, já nevím. První věc, kterou tady máme, je nějaký video, je to bez zvuku a je to stará žena s nožem, která prostě šla před dveře nějakého baráku a prostě ta kamera tu ženskou natočila, ale je to bez zvuku to video. Měla nůž. To je hodně znepokojující. Jo, no. Vem si, kdyby se tam reálně někdo byl podívat. Já nevím, jak to funguje, jestli to je záznam, který někdo vyndal z té kamery, anebo se to promítá někde na nějakým malým displeji v tom baráku. Ale kdyby to prostě viděl real time, že by takhle někdo stojí před barákem nebo před dveřma, tak nevím, jestli bych otevřel, ale asi bych zavolal policii. Nikdy v životě jsem policii nevolal, ale v tuhle chvíli Já taky no. protože vypadá jako psychotická. Nebo na drogách, vole. Na perníku, děcka, vole, neberte drogy do hajzlu. Na perníku, ale já jim perníčky. To je radši vánoční. Když taky sledujete na Instagramu Sonislavka, má tam za chvíli 5000 followerů. No, moje přítelkyně je slavná, může být influencer a silný super. Jako je Carlos Vémola. Carlos Vémola. O víkendu jsem byl s přítelkyní doma. Bylo to včera zrovna, tohle video točím v neděli. No a v noci jsme s přítelkyní koukali na seriál Dexter, což je seriál o takovém sériovém vrahovi, který je zároveň nějaký odborník na krev, který pracuje pro národní přítelkyni. Dokoukali jsme ten záznam z té úplně stejně jako ve že nás někdo hackl, někdo na to vypojil, nás bude zabít, ty vole. No a nakonec jsem zjistil, že nejspíš soused pode mnou vyhodil barák celý, něčím nějakou kravinou. Když jsem vyšel mimochodem na chodbu, tak ze sousedového bytu bylo slyšet hekání a nebylo to hekání, že by někdo někoho zabíjel, ale prostě to bylo vtipný, trošku to zpříjemnilo atmosféru. No a nakonec ten týpek, který tam něco říkal, byl někdo, kdo asi musel odbezpečit celý ten areál, aby se vlastně platit nájem, ale ve studiu, tady, někde, nad sebou, pod sebou, kdekoliv měl pavouka, tak nevíde video třeba týden. A kdyby si ten pavouk ztratil po tom týdnu, zapálím to tady, je mi jedno, že tady, vole, musím platit pro nájem, vole, seru na to, odcházím pryč, vole, letím na kup. Když někde uvidíte pavouka a budete z něj mít fakt jakože schýze, když se budete pát totálně, tak si představte, To je animace, to je v pořádku. banana. OK, je to zase bez zvuku. Ty pičo, fuj. Fuj, to nemyslíš vážně. Cože? Co to je? Teď se neptám těch lidí, kteří sledují Fiziho, ale vy ostatní.
Myslíte si, že to je real, nebo ne? Jakoby co? Není to real. Proč je to v banánu? Já myslím, že to je pavouk, proto jsem se takhle cupnul jsem, tak tohle je nechutný, vole. Skleněné oko ve velmi starém, prostě nějakým kameni. Já byste viděli, já jsem něčeho jen tak nebojím moc, abyste to věděli jen. Tohle vypadá úplně skvělý. Kámo, Co? to jsou přesně takový ty věci, Počkat. který jsi si myslel, že jsi viděl jako malej, ale byla to jenom nějaká špatná směsice, vole, světla. To je v pohodě. Kdyby si viděl. Tohleto, přesně takhle, vole, vypadají moje schody, tady dolů, vole, do obyvatelů. Dejte odběr, když tak. Proporte ho, a i pro mě. Teďko našpůru odsaď pryč. Já tady nechám schválně rozsvíceno, protože, vole, já se bojím teď odejít. Já to jdu zkontrolovat, vole, jestli tam něco není. Dobrý, je to v pohodě. Ježiši. To jsou zuby? Fuj, newborn robots. Jaký robot? Kámo, co? Kámo, tohle vidět někde se válet. Tak bych vzal Facebooku a rozmlátil na hovna. No, já jakože taky, ale nej to moc hnusný teda. Fuj, ajajaj, dobrý den, další věc. Dobrý den. Ve svém domě, protože tohle to zase vypadá jako moje vstupní. Slyšeli jste to taky? Ne. Jsou takový ty zvuky, jako když tady někdo šlape a teď se nedělám prdel, teď to ne... Čum, já vím, že to říká každý kvíko, já to nepřehrávám na video, teď jsem něco slyšel, fakt jsem něco slyšel, tak jsem to postavený, vole. Kámo, čum, teď kdyby jsem se takhle že jsem něco slyšel, že tady chodí, teď bych se podíval na ten obrázek, tady ten by tady v té chodbě najednou chyběl, tak já ti říkám, že já, vole, se schovám tady pod stůl, ty vole, a zabarikáduju se. Ty krávo, fakt jsem něco slyšel, zámou, jako když někdo šlape na podlahu. Hele, tohle to je nějaká lepka. Reálně. A co jiného by to bylo? Je to jako prava. Co jiného to bylo než lepka? Nějaký královny nebo nějakýho prince nebo něčeho, prostě nějaká prostě honosná hlava, nějaká lepka. A tohle to jsou oči. No, kdy má jakoby lepka? Jako oči, kdy ponechávají se oči. Kámo, já tady něco prostě slyšel. Tak si vám ten skate, co máš za sebou, to prostě, nevím, jak se to jmenuje, ale znám to. Tak to vem a zmlač to tím, ne? Tak, poslechne jsi mě. Srdce. Ten Tohle vidět in real life. Mrtvej, vím, že tohleto můžete udělat doma. Ne, že někomu seknete hlavu a hodíte ji, vole, do nějakého oleje, ale můžete vytisknout hlavu, která prostě bude, jak bych to řekl, roztáhlá a můžete ji jak kdyby takhle potom dát do té sklenice, že ji dáte, prostě rozumíte mi, prostě tam dáte. Já rozumím, tě neboj. Do sklenice, jako dokola a vypadá to potom přesně takhle. Čumne, teď tohle někdo fakt bude a já tady mluvím jako kretén a ten pode mnou se vysměje a ještě mi vole vykrádá pokoj. Tohle nevím, jestli je scary, ale ten jeho výraz jako docela jo, ty oči. To je jako docela scary, vole. Možná to, co po něm na tom hajzlu zbyde, bude ještě víc scary než tohle. Oh, ty vole, kámo, tohle? Já jsem strašně rychle se scrolloval a úplně mě to... Co to je? Asi, vole, scary. What? To je E.T.? Sorry. Fakt nevidím podobu člověka. Jo, to je megafon. To je E.T. Ale neříkejte už, tohle to je člověk. Tohle není člověk. Tohle to v žádném případě není člověk. Fuj. Frederik. What the fuck, jaký Frederik, vole, to je noha nějaká, fuj. Nějaký... Jo, lidi, vám to ještě točí? To se tady já všiml, ty logo. Máči ve tmě, vole, každý vidí nějakého bubánka ve tmě, vole, vždycky. Kámo, ne, ono to je video. Ono to je video, který má 6 sekund. Já na to video nechci koukat. Hej, sorry, já jsem fakt posranej. OK, jdu to zapnout, jo? Dobrý. Já se když tak koukám. To není, ale je to ani scary, vole, je to za***ně creepy. Kámo, tady scrollu. Ty vole, konec, nedávám to, sorry, nedávám to. Pokud vy máte zájem se podívat na Scary Reddit, tak se na něj klidně podívejte sami. To je spíš takový smutný než scary, protože umřela kočička. Jo, no. Kdybyste chtěli další video a další Reddit, kde se budu takhle bát jako kretén a vy se budete moct bát se mnou, tak tady rozhodně zanechte like. Já jsem se když tak
tolik nebol. Za úspěchy minulých dní, protože čísla, je to super, je to skvělý, mám z toho radost, jsem rád, že takhle v lednu, v měsíci, který je nejméně úspěšný měsíc, jste úspěšnější, nebo ty videa mají větší úspěch než v prosinci. Třeba tyto video dejte vřad. A tyto video můžete dát třeba 2000 lajků. Jestli to dáte, budete nejlepší a u dalších videí se čus.